Strana 30, cvičení 5, přečteme si zadání. Podle zadání řešte do sešitu. Narýsujte čtverec OPQR s úhlopříčkami OQ a PR. Délka úsečky OQ rovná se 8 cm. Průsečík úhlopříček označte T. Sestrojte kružnici S se středem T poloměrem 4 cm. Nacházíme se na opakovací stránce, takže si to zkuste narýsovat úplně sami. Nezapomeňte. Náčrtek, konstrukce, zápis. U toho náčrtku bych doporučoval si uvědomit nějaký postup. Buď si ho napište, nebo si to jenom uvědomte, jak budete postupovat při rýsování. Určitě vám to pomůže. No a až to narysujete, tak si po vypnutém nebo přerušeném videu to video znova puste a porovnejte si své řešení s mým postupem. Dejte se do práce. Tak jdeme na to. Máte hotovo. Já většinou, nebo ne většinou, ale vždycky začínám náčrtkem. Náčrtkem čeho? Čtverec. Tak, čtverec, načrtáváme od ruky, známe jeho vrcholy. O, P, Q, R. Co ještě víme? Úhlopříčky O, Q, P, R. Úhlopříčky jsou spojnice protilehlých vrcholů. Tak, jedna úhlopříčka, teďka ta druhá, jestli se měj povede udělat trošku rovnou. Jo, dobrý. Tak, úhlopříčky. Teďka znám délku jedné úhlopříčky. To si označím trochu barevně. Takhle. A to měří 8 cm. Tak, to jsem si označil tuhle informaci. Průsečík úhlopříček označte té. Takže tady se nám ty úhlopříčky prosekávají, protínají. Takže toto je bod T. Co o něm vím, když je to průsečík úhlopříček? Ty úhlopříčky půlí a ty úhlopříčky ve čtverci jsou navzájem kolmé. Takže to je pro nás ještě důležitý. Sestrojte kružnici E se středem T a poloměrem 4 cm. Já jsem před chvílí řekl půlí, teďka tady vidím 8 cm, 4 cm. Aha, takže ta kružnice s poloměrem 4 cm, to bude vlastně tady buď OT nebo TQ, a ta kružnice bude procházet všemi vrcholy. No a na základě toho my vlastně narýsujeme ten čtverec bezvadný. Takže jak budu postupovat? Musím si to uvědomit, jinak bych to asi nedal dohromady. Za prvé, co znám, délka strany OKV 8 cm. Chci rýsovat, chci rýsovat kružnici. To znamená, musím mít ten střed. Ten musím najít. Takže jak najdu ten střed? Vím, že to jsou 4 cm tady, takže ten střed bude mít vzdálenost od bodu T, čili OT, se bude rovnat, anebo od bodu Q, QT, se bude rovnat 4 cm. Tak, teď mám střed, teď mám bod, ten, bod T, tak už můžu rysovat kružnici S se středem T a poloměrem 4 cm. Tak, teď si musím uvědomit, co mám. Mám tohle, mám tohle, mám Tohle už narýsováno. No a teďka musím ještě dorýsovat nebo najít ty dva body. PR. Takže nějaká přímka, třeba nazvaná T, by se hodila, a ta přímka by měla být kolmá k té úhlopříčce druhé. A ještě pozor, musí ležet, nebo musí to být styčeno v bodě T, takže bod T musí ležet na přímce T. Tak a, a tady se mě to prosekne, takže získám body PR. No a v tom případě už mám všechny čtyři body O, P, Q, R a mohu dorýsovat ten čtverec O, P, VR. R. Tak, ještě, že jsem si napsal ten postup, snad mi to bude k něčemu dobrý. Tak, čím začínám? Začínám rýsováním té úsečky. Tak, pravítko, no a raději si tady, abych měl dost místa. Jo, to by možná mohlo stačit. Takže, takhle a O je jeden krajní bod a 8 cm vzdálený. Takže přesně 8 cm. A teď, když už tady mám ten to pravítko, tak já vlastně můžu ještě zjistit tohle. Takže od bodu O bude ještě tady, tady je ten střed, takže zrovna, na, ne, tady ne, takhle. Tak, popíšu... Snad mi to neudělá neplechu, takže tady je Q a tady je bod T. Tak, teď se pustím do té kružnice. Kružnice má střed v bodě T a poloměr 4 cm a to jsem vlastně tady už naměřil. Takže si už kružítko, když si vezmu, tak mohu zrovna tak, do toho středu, Mám to tam, výborně. No a tohle jsou taky 4 cm. Tak narýsuji kružnici. Výborně, protlomně to i na druhé straně. Ta kružnice se jmenuje S. Tak, to mám tady. A teďka tu kolmici v bodě T. Tak na kolmici, to si je asi nejlepší trojuhelník s ryskou. Rysku položíme přesně, ale říkám přesně. Tak, výborně. Narýsujeme tu kolmici, která prochází bodem T, čili to je ta přímka T, která je kolmá. No a zjistil jsem ty body P a R. Takže O, P, Q, R a mám R. 1, 2, 3, 4 vrcholy a můžu dorýsovat ten čtverec. Takže si zase vezmu pravítko a jdeme rýsovat. Jedna strana čtverce. Tak. Druhá strana čtverce, ještě tady přesněji. A teďka další dvě protilehlé strany. Tak, zase si to musím posunout. Takhle, abych to mohl pěkně dorýsovat. Tak tady jsem nebyl úplně přesný tam u toho, když jsem dělal tu stranu O, R, tady už to bude možná lepší, tak a ještě tady. Výborně. Tak. Takže dorýsováno. Vzniknul nám ten čtverec. Tak a teďka závěr. Cože jsme to všechno. Narýsovali, narýsovali. jsme čtverec O, P, No a znali jsme pouze délku jedné úhlopříčky. 8 cm. Tak, takhle je moje řešení. Porovnali jste si to se svým, teďka ještě ukážeme si to řešení. Ano, OPQR ještě s tou kružnicí, takže řešení tady oficiální. Tak doufejme, že jste se moc nelišili od mého postupu. A já jsem se snažil být v tom rýsování co nejpřesnější. Takže pokud se vám to nepodařilo nebo nevěděli jste, jak, zkuste si tohleto ještě jednou, protože si myslím, že je moc hezké cvičení.